Nakládá se v funkci Českobrodská řízl orientační dance proveden dechovou zkoušku. Tady chod kabelem negativní, test na otálko, pán vodní punkt v tom vozidle, představili celkem 3 osoby. Při kontrole jedna z osob začala utíkat v čase 2.55 na ty chvaty plus pouta. Je to ve zranění a čekáme tady na PČRku. No tak já to odmítáme si. Odmítáte teda ten dragboj. Jo, tak počkejte, stůjte, tak vy jste jméno příjmení. Takže to bych chtěl říct, že tady to jste vy, jo. Bro. Takže jak se jmenujete? Jo. Určitě ne, no. Fakt? Tady to... Tady to je sera, fotka ty z občanky? No, tady to nejste vy, ale. To jsem já, mám všechno, tady ještě ty... No, kdo jsem přibral? Mám možná i tu asi děti, všechno ženu. Fotka jsem všechno, to já nevím. Dobrý. Každopádně z této totožností já se nespokojím, pro mě to není hodnověrným způsobem prokázaná totožnost, takže budete předvedený v souladu s paragrafem 13 na oddělení místní policie za účelem zjištění vaší totožnosti. Protože nejsem schopen teď učinit takový kroky, abych tu totožnost opravdu potvrdil. A co se týče tady té fotografie, které... Ale to je stará fotka, pane policajte. Ano, takže vy myslíte říct, že na téhle fotce jste byl plešatej a teď vám dorostly vlasy, jste si nechal nastřelit ty vlasy. Ne. To... A tu pihu, co máte tady u pravého koutku, tak tu jste si teďko nechal vytetovat, nebo? Ne, rostej, takže pravý jméno, jak se jmenuje. Tak se vidíte tu fotku, ale, vidíte se v zrcátku. Ale to je stará fotka, za to já nemůžu, já jsem to škodem přibral. Takže jsem no. tam jsem měl zůst. Ale nebudeme tady to prodlužovat, pojďte se mnou k vozidlu. Trváte si na tom, že ta totožnost je vaše, jo? Jo. Tak pojďte tady, sednete si do vašeho auta. Tady pojďte sem, tady pojďte. Jménem zákona! Na zem, na zem! Na zem silení, dělej! Na zem! Ruce za záda! Dělej! Druhou ruku. Jak se jmenuješ? Dál. Seš pátrání nebo co? Proč? Máš nástup? Odkaď? Co? Jo. Dobrý. Já jsem musel zkusit. Jsme to zkusili. Tak si zavoláte. Do auta, šup.